Bohemia Motion Pictures uvádí. Ahoj, jsem Maxi a dneska se stěhujeme k máminu příteli a jeho rodině. Hele, kejde se mi zub. Přeju jí to, ale stýská se mi po starém domě, přírodě a... Huh? Je tu někdo? Jsi vážně opravdová? Jsem zoubková Míla. A chci tvůj zub, abych mohla domů. Jo, a tohle je Gwen. Je fajn. Já jsem Maxi. A mlíčňáky nemám už dávno. Uvízla v našem světě? Pohádkovému světu se nic nevyrovná, viď? Tady se mi líbí víc. Tam u nás moc nezapadám. A potřebuje pomoc. Tak tu zůstaň. Nemůžu, když tu víla zůstane moc dlouho, stane se z ní květina. Navždycky? Dostat jí domů. Musíme najít ten portál. Prastarý portál ve starém stromě. Bude chtít odvahu? Kdybych byla portál, kam bych se schovala? Okamžitě slez! Ne! Přátelství? Její proměna už začala. Violeto, pojď, prohledáme strom. A pomoc rodiny. Myslím, že Maxi utekla. Já vím, kam šla. Riku, přestáň! Zoubková víla. Děláš hloupou, co? Jenže nikdo není hloupější než já. Moment. V kinech od 19. ledna.